Já jsem žádal o operaci, abych byl přeoperovaný na ondatru. Tak samozřejmě by asi byl nutný chirurgický zákrok, že by byly nutno zkrátit patičky, přední i zadní, naopak protáhnout trošku ten nosánek, ten čumáček a potáhnout tělo kožíškem a pak bych byl normálně vypuštěný do přírody. Já si to představuju tak, že bych chtěl být vypuštěný někde tady, protože vlastně jsem tady vlastně doma.